pracuju s Honzou Malíkem, tanečníkem ze skupiny Na nohách. A udělali jsme představení, takový krátký malinký solo, který jsme potom hráli někde mimo Prahu a jeli jsme autem odtamtud. To solo je prostě 15-minutový taková miniatura. A říkali jsme si, co bychom udělali příště. Já jsem říkal něco třeba, já nevím, něco ruskýho, nějaký epos, jako, a uděláme to jako solo pro tanečníka jednoho a orchestr. Jo. Tak jsme se takhle prostě dohodli, že teda uděláme něco, tak jsme říkali, dobře, jak Zločin a trest, jako legraci. Jo. No nic, dojeli jsme do Prahy a mi potom volal druhý den a říkal, hele, on to nebyl jak blbej nápad, co kdybychom to zkusili udělat, jo, jako prostě solo, představení Zločin a trest. Říkal, tak dobře. Takže jsme se do toho pustili, orchestr samozřejmě, na ten jsme neměli peníze, takže se to potom jako smrsklo trošku do toho Michala Nejtka a do té vlastně, do té čtveřice, no. Takže takhle to vzniklo tímhle způsobem, no. Já se tím zabývám už delší dobu, ne konkrétně teda tím Zločinem a trestem, ale tím způsobem vyprávění pohybem, tak nějak bych to řekl, protože vycházím z pohybového divadla, což byl jako můj původní jako věc, kterou jsem dělal. A potom jsem vešel do tance a tím pádem se v tom tanci se objevují jako takový ty pohybový prvky pohybového divadla taky, že jo? Takže já vlastně se nebojím, nebo mě vůbec nevadí používat všechno, co potřebuju na tom jevišti. Je to tanec, když potřebuju slovo, tak tam bude slovo, jako jo, když potřebuju, já nevím, konkrétní hereckou akci, tak ji tam dám a takhle, no. Nalezli jsme Michala Nejtka, kterého já znám, protože já občas taky jako dělám světelný design pro různé věci s Plastic People, s orchestrem, s Agonem, kde Michal Nejtek hraje, takže odtamtud ho vlastně znám. A rozhodli jsme teda, že spolu budeme pracovat na tom. Mě to hrozně bavilo teda, jo, protože jsem psal tento libretto, že jo, což je taková ta patoruština, že jo, taková prostě jako dadaruština v tom, co tak člověk si jako pamatuje. Takže jsem vždycky prostě napsal část toho libreta,
S Nitkem jsme se sešli, trošku jsme si o tom něco řekli, on na tom zapracoval, pak mi to zavolal, něco mi tam jako zahrál třeba, nebo jsme se zase, jo. Takže mezi tím jsme zkoušeli s Malíkem odděleně, s Honzou, a takže vlastně ty složky tak jako vznikaly postupně, pak jsme teda našli ještě ty tři zpěvačky k tomu, začali jsme zkoušet s nima, s Malíkem odděleně, ten vlastně Malík zkoušel celou dobu bez muziky. Už z toho byl opravdu docela nervózní, jako, jo. Už říkal, tak já už potřebuju, ale přitom jako, to bylo dobrý, protože vlastně ty věci pracovaly i bez té hudby, jo. Oni pracovali i na ticho, jsem si říkal, když pracují i na ticho, tak s tou hudbou budou pracovat ještě líp samozřejmě. No a ten světelný design k tomu, já už ten světelný design dělám delší dobu, dělám ho jako se světlema, s divadelníma, prostě takovýma těma, co se všude používají a už mě to nebaví, jo, protože prostě už jsem to dělám dlouho. Tak teď jdu spíš do těch žárovek a do takových, jak to tady vidíte, no, ty papíry pomačkaný a tak. Jo. Takže to spíš jako je to vytvoření jakýhosi prostředí, pocitového prostředí, než by to bylo nějaký konkrétní světelný design. Tak. Numismatika.